Zdraví vás, Maldoru, dalšího pokračování Elixu dvojky. Tentokrát jsme v hlavním menu a máme tady nějakou menší novinku, jistě jste si určitě všimli. Ano, Elix má češtinu. Je neoficiální, je to v podstatě forma modu, můžete ji stáhnout na Nexus Mods. Je to čeština z překladače. Takže nečekejte od toho, kdo ví jaký zázraky, říkám to dopředu. Jsou tam prostě nějaký drobné chybičky. Ale jako na překladač je to hodně, hodně slušný. Takže pro někoho, kdo opravdu s angličtinou bojuje, si myslím, že naprostá parádička. Jdeme teda na to. A posledně jsme začali misi antibiotika, jestli se nepletu. Tady aspoň můžete vidět nějaký ten drobný překlad, který tu je. Já si myslím, že je docela v pohodě, síla, konstituce, obratost, inteligence, vychytralost. Jako jo, hele, jde to. Já jsem tu češtinu už malinko testoval. Já si myslím, že na překladači je to opravdu velmi, velmi slušný. Kdyby tam proběhla nějaká menší korektura od nějakých profíků, tak si myslím, že by z toho mohla být úplně parádní, plnohodnotná čeština. Tak uvidíme, jestli se toho nakonec někdo ujme. Každopádně, my teďka musíme s Kronym zaběhnout do formerů, najít počítačový konzole a nahrát tam nějaký soubory a deaktivovat nejlépe. Nejlépe deaktivovat. Koukám, tady už jsem byl v rámci mise Skyo, jestli se nepletu. Takže tady jsou už nějaký mrtvolky. Ale. Co pak to tady máme za neřády? Root Devil, jo? Ale jako jo, zkusil to. No je tam trošku jako šprajclej, tak já nevím, jestli tady za ním mám jít. A dloubnu ho dozad. Jovaj, tohle není dobrý. Tohle není vůbec dobrý, rychle pryč. Myslím, zapneme i baterku, aby jsme líp viděli. Devil je dole a teďka na tu dělovou bestii. A jako i s dloubancem dostala fakt za málo. Samozřejmě, jak vidíte, čeština má nějaký chyby. Třeba konkrétně u přijatýho Dark Elixu. Nám to myslím nepíše, že je to Dark Elix a ani se nám nezobrazuje počet, který jsme získali. To nás ovšem nemusí kdo ví jak trápit. Ale. Tak, já potřebuji tady do otevřeného prostoru, aby jsme mohli líp bojovat. Pavouky nemám rád. Jsem totiž hrozně rádi skakle skákaj. Oh. Tu třetí ránu jsem nečekal. A opravdu hrozně, hrozně blbě. Se jim dává dloubáček dozad, protože vám neustále uskakujou. Já to tady samozřejmě budu chtít malinko polútit. Protože kdo ví, co pěknýho získáme.
Samozřejmě základ bude ukládání. Průběžné. Aj. Tak pojď. Obr. Dva obři, aha, to není dobrý. Dobrý by bylo dostat je sem. Tady je trošku víc otevřenýho prostoru. To je ono, Krony, pojď za mnou. Vidím si, že Kron ještě neodpadl. Ale no tak. Lahvička byla opravdu potřeba. Obr je dost nepříjemnej, když jsou tady dva. Ale o zbytek se postará regenerace. Pať jsem ve schopnostech malinko boostil. Máme lepší výdrž, ale regenerace vytrvalosti ještě trošku v nedohlednu, protože potřebuju 80 konstituce. Ale zdraví už máme silnou regeneraci. Že by to mělo být relativně v cajku. Já právě potřebuju, aby se natankoval na Kronyho. Aby ho mohl dloubnout dozad. Jo, myslím, že to se... Ne, jo, stalo se. Dobrý. Tak pojď. Koukám, tady mají takový svůj vlastní biom. Deviant tady je, jo. To mě dvakrát moc nevadí. Já polútím, co jenom můžu. A budem pokračovat dále. Ale tady je potvůrek.
Ještě mě teda stihl hitnout, ale není to žádná tragédie. Jako mohl bych si ještě nasadit helmu, abych měl o něco víc armoru. A přepínat třeba mezi perspektivama. No, 42 brnění, jako taky to trošku pomůže. Že díky perspektivkám zase vidím ten loot, který tu je. A hleme se. Byl to jenom silnej léčivej, škoda. Jako bylo by fajn tady najít nějaký atribut pointy. Nějakou sílu, obratnost a podobně. Tady, perspektiva. Efektivní brýle nechci. No, jsem teď malinko zmatený. Já potřebuju sem. Čeka, tady jsem byl. To se zase vracím. Jo, já jsem to vlastně oběhl a šel jsem doprava, takže já teď budu muset jít doleva. Ano. Tmavý Elix. No je to asi jedno, kudy půjdu. Tahle místnost bude spojená oběma cestama. Tak, pojď. Jo, čekl už po nás jde, evidentně. To tady ještě lootnu. Tak, Krony, natankuj besty. A tím můžu dát loubáček dozad. To je ono. Jako s Falkem by to tady bylo asi mnohem lepší, ale... Ale. Výborně, jeden Mage Lektvar. To se určitě hodí.
Ale. Na tyhle úzké uličky opravdu pozor, protože teď mě to trošku štíplo. Tak, já bych mohl jít sem. Kde je nějaký kurát, kde jsou nějaký kurátoři, míchadlo, já nevím co všechno. Otázka, jestli se jako do nich pouštět. A já si nechám na pokoji, semka nepotřebuji jít. Oh, ředitel jo, páni. To jako really? Ale nejsme tady od toho teďka. Náš cíl je počítačová konzole. A tohle bacha. Pačku Blanka je dosti nebezpečná. Tak, tady máme první konzoli. Central Farmer unit located. Initializing takeover. Takže co bude? No, vypnu to, výborně. Connection established. Data transferred. Former polarity reversal initiated. Awaiting shutdown of operations. That's it. The first former we've ever broken down. Acknowledged. How'd it go? Did you get any data from the central console? Former control unit uses autonomous AI. I thought as much. Did you take it over? Control unit was overwritten following transfer of key algorithms from mothership. Control of operational former cells successfully acquired. Terraforming process significantly prolonged. Great job. Wardek was right. We can repolarize the other formers this way. Acknowledged. How long will it take to bring this thing's terraforming process to a complete standstill? Analyzing. Estimation possibly unreliable due to multiple uncertain parameters. Bullshit. How long? 524 days and 16 hours. Okay, that is too long. We need it to go faster. Insufficient data for reliable estimation. The next former will hopefully give us more of a clue. All right, little guy. We know what we have to do. We'll do one more and then we'll see. Acknowledged. Jak vidíte, ten překlad je takový krkolomnější občas, ale já si myslím, že pro pochopení to úplně bohatě stačí. Tak, tenhle former teda mám. Epsilarum. A já bych teďka šel třeba do Betary.
akorát koukám. Budu to muset vzít od staré chemičky, no. Kde je samozřejmě pár mutantů. Moloch je dole a tamhle máme, tamhle krásně vidíme další former. Takže máme ještě nějakého mecenáše. Můžeme klidně. Tak hlavně bacha na něj. Krony ho krásně dorazil. Shuffler. Ježišmara, Erlurker. Kde se tady vzal? Každopádně už je minulostí. Takže tady ještě pobereme nějaký dobrůdky. A hurák formeru. Ohoho, kamikadze dron. Tak mě malinko hitnul. Menší baráček na loot. Ohleme se. Nějaká nová kresba. I'm not proud of the fact that I made a run for it. But I didn't know what else to do. Finally, I can breathe again and get my life sorted out. I just couldn't handle the constant scrutiny. I had to enter my name on a list whenever I entered or left the house. How sick is that? I told Julia to secrets. Use the bathtub so she couldn't come after me fast enough. Just take care of her. You're her brother, after all. Maybe you could talk some sense into her. She needs help. Desperately. Potential for improvement assessed as high. Potenciál pro zlepšení vysoký? To je dobře. Černý lotos. Tak, a kde je ten former? Tímhle tím směrem. Vida, vida, máme tady teleport. To je docela dobře. Ale evidentně u každého formeru by tím pádem nějaký měl být. Takže pokud nemám, tak je třeba ho najít. No, teď ježišmara, behemot, jo. Je otázka, jestli se mi s něma tady chce mlátit, ale asi ne.
Že já prostě jednoduše vlítnu do formeru a budu pokračovat dál. Akorát teda musím počkat na Kronyho. Doufám, že přiletí a nebude se tam fajtit. Protože bez Kronyho se nedostanu k počítači. No nic, tak zatím zkusíme. Jo, dobrý, už je tady. Dobrý, za náma nikdo nejde, takže můžeme v klídečku pokračovat dál. Tahle ta pasáž je vždycky tmavší. Wow. Pravděpodobnost přežití kriticky nízká, ale no tak, Krony. Chtělo by to, abys nám víc věřil. Ale. A tak jo. Expy zdarma. No, úplně zdarma nejsou. Oh. On odpálil i sám sebe. Dobrej frajer. Ale je nějakej seklej, tak toho využiju. Easy. Takže, jak jsem říkal, expy zdarma. No já teda ještě nahodím mapu a tady si hodíme značku, abych věděl, kudy tak jako orientačně jít. No stejně tady ty chodby jsou docela lineární, takže... Nemusíte mít strach, že byste zabloudili. Maximálně se může stát, že dvě cesty vám budou vést do jedné komnaty. Jejda, tady jich je. Tak, pojď. To je ono, já je potřebuju semka. Krony, pojď zpátky. Tak, oni půjdou za ním. Novej level. To vždycky potěší. Tak co pak, nebo kdo pak tady je ještě? Tracker.
Ale co pak to tady máme? Nějakou pořádnou laboratoř? Jako s největší pravděpodobností, teď nevím, jestli se dá tomu vyhnout. Asi možná i ano. Jejda, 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 oni jsou tady dva. Root Devil a Obr. Mě hitnu, jak se mu to podařilo. Teďka trošku riskuju, což není dobré. Ten je dole. No ale že by tady byly nějaký poklady, se úplně říct nedá. Je to každopádně výborná farma na Dark Helix. Ale to je tak všecko. Tak to byla rychlovečka. Teda doufám, že jdu dobře. Jo, to bude ta správná cesta. Další obřík. Tak, Krony, natankuj ho. Už by mohli pokroním. Tak ne, no. To teda brzo. Tam jsme měli opět střed formeru, který nás dvakrát moc nezajímá. A vypadá, že je docela opuštěný. A tady už máme tu konzoli počítačovou. Tuhle ne. A i když by to bylo cool. Ale je hlídaná ještě. Jo, dobrý.
A je tady jenom jeden Root Devil. Nic, tak nebudu čekat. Ale co pak to tady máme? Strážce, jo. Tak to se na to mrknem. 100% snížení poškození. Wow. Takže pokud bychom vykrývali s tímhletým štítem, tak nám nedá nic, prostě žádnou damage. Nemá. Tak, druhá konzole je tady. Central Farmer Unit located. Initializing takeover. Connection established. Data transferred. Former polarity reversal initiated. Awaiting shutdown of operations. So, we've now repolarized two formers. Have you found out anything else? Correction of initial assumption that former control units work autonomously. Strong influence of control unit zero from mothership detected. Understood. You've tracked down Cassandra. Will that help us immobilize the main former? Negative. Key algorithm and complete identification of Cassandra not available. Okay. So the control units of the other formers are just smaller offshoots of Cassandra. They're being controlled by her. Negative. Description of smaller offshoots implies fewer control algorithms or interfaces. Yeah, okay. But basically, Mother Cassandra calls the shots. Oh, okay. Now we can switch off the remaining formers manually, or go straight to the main former to stop the terraforming. Acknowledged. I need to talk it over with Wardek again. All right, here we go. Let's get the fuck out of here. Stand by. Takže jak jsme na tom? Nyní máme přístup k nejméně dvěma centrálním počítačům bývalého. Měl bych informovat Wardeka to bývalého. Nevím, jak to nazvat, spíš asi Skyendu nebo Formerů. A tady je Formerů. Tak teď nevím, co myslí tím bývalým, jaký to byl překlad, z jakýho slova. Teď mě zrovna nenapadá. Ještě teda tři zbývají, teoreticky. Už je teda nemám žlutě. Jo, ještě je tady teda ta Alfara, Gamara a Deltara, teoreticky. Tady u té Deltary by určitě měl být ještě nějaký teleport, stejně jako u Gamary, akorát ho jen najít. Každopádně pro dnešní díl to teda bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Elixu 2, tentokrát už s českou lokalizací, se budu těšit. Čau.